Dneska jsem měl tu možnost číst v jednom neplaceném deníku takovou úvahu jednoho vašeho kolegy, který tam popisuje to, že ty odbory v tom Německu, to jsou prostě ti správní odboráři. Nic proti tomu, já mám v tom skutečně velmi podobný názor, já si jich velmi vážím. A píše tam, jak oni teda přistoupili k tomu, že vlastně netlačili na ty mzdy a tlačili na ty pracovní úvazky, aby měli tu práci. Tak a teď, jak je to s pravdou. V Německu je to tak, že podniky s větší než 2000 počtem zaměstnanců mají právo spolurozhodování. Firma, ať se jmenuje jak chce, se nemůže v Německu dovolit bez souhlasu zaměstnanců udělat vůbec nic. Žádné propouštění, žádné přesuny výrob, nic podobného. V České republice takové právo odbory nemají, i když bychom byli rádi. A proč je v Německu tak relativně nízká míra nezaměstnanosti? Právě proto, že to všechno stojí obrovské peníze. Takže jestliže německá firma chce propustit hromadně zaměstnance, tak musí s nimi povinně dohodnout tzv. Sociální plán. Dokud není dohodnut, nemůže propustit nikoho. A teď to srovnám s jinou zahraniční firmou. Včera jste někteří z vás určitě v rámci výměny informací zjistili, že firma Delphi Packard v České Lípě chce propustit všech 1400 zaměstnanců. Pardon, zbylých 1400 zaměstnanců. A celou výrobu přesunou do Rumunska. Já mám návrh zaměstnavatele, který říká, že navrhuje u zaměstnanců do 10 let praxe u firmy, ona je tam 17 let, aby vám bylo jasno, takže to je významná část těch zaměstnanců, tak nad zákon jim navrhuje 1,5 násobek odstupného. Nad zákon, současný, na to, co je povinno, tak plus, to znamená celkem 4,5. Takže když ti to zaměstnanci, to znamená ti do jednoho roku, příkladmo, že ty chtěl ten zaměstnavatel přijmout, tak když tam budou v této kombinaci, tak oni budou mít 1 plus 1,5, kdyby to tak dopadlo, to znamená 2,5 násobek, což je pořád ještě méně, než je současný zákonný stav. A když jsme rušili firmu, která se jmenovala už dneska KOP v Kaplici, tak zaměstnavatel přesouval výrobu do Německa, do Rakouska, do Portugalska, do Tuniska. On to přesunul do Německa, tu výrobu. Víte proč? Protože tam má skutečně těch 50 tisíc euro, musí zaplatit tomu jednomu propuštěnému při tom hromadné výpovědi. Takže ta ochrana toho pracovního místa je i motivována úplně jiným způsobem. A ekonomicky to přece ale by nemělo hrát, podle toho, jak se nám vykládá. To znamená velmi drahá pracovní síla, no to je omezení. Ne, není to omezení, když oni přesunuli výrobu do významně dražší země. Takže tady se nás snaží někdo nějakým způsobem dostat do nějaké cesty. Jednak, že ti, co pobírají dávky, to jsou ti největší lumpové a je potřeba s nima zatočit a nejlepší cesta je ty dávky jim odebrat. Ale tady ta logika přece není v pořádku. Jestliže někdo zneužívá dávku, ať mu někdo sebere, proti tomu nikdo nic nemá, ale přece tím se nemůže stát, že se to všem sebere.